Krásný den. Vítám vás u svého dalšího videa. Tentokrát tu mám knihy, které jsem si pořídila v lednu. Není jich málo, ale nejsou to všechny. jsou to knihy, které jsem se opravdu koupila sama, takže z žádných spoluprací. Já jsem si říkala, že bych si o to sama mohla podělit. Vtipné je, že vlastně tady ty všechny knihy nejsou jako, že by to byly jedna nákupy. Jo? Já jsem takový ten nákupčí, který koupí vždycky minimálně dvě knihy. Jedna z očekávaných knih letošního roku pro mě je určitě Hodná sestra od Sally Hemford. Určitě vám tady ta autorka něco říká, protože v loni jí vyšla kniha Tchyně a předtím měla už jednu knihu, a to Rodina odvedle. Sally Hemford je velmi dobrá spisovatelka v rámci psychologie postav. Nevím, jestli se to úplně dá brát jako thrillery knihy, ale myslím si, že to jsou spíš takový jako psychologický romány, kdy vám úplně perfektně naseviruje takový jako skvělý postavy, který z části vy úplně nenávidíte, ale potřebujete o nich vědět více a více. Takže očekávám, že Hodná sestra nebude výjimkou. A velmi se na knihu těším, protože Tchyně nebyla vůbec špatná a na Rodinu odvedle teda jsem se ještě nepustila, ale prostě nemohla jsem ji tam nechat. Má velice zajímavou obálku. Ona všechny ty tři obálky má takhle jako s tím oknem. Nevím, jestli to má jako nějaký extra větší význam. Možná. Jestli někdo ví, tady to je vědět do komentářů. Vždycky na její knihy jsou skvělá doporučení. Tentokrát vzadu je například doporučení od autorky Sedmilhářek Lien Moriarty. Sedmilhářky nám prostě pecka. Kdybyste to nikdo nečetl, tak prosím vás přečtěte, to se mi moc líbilo. Takže to byla Hodná sestra. Tu jsem pořídila, tuším, na BookTuku, myslím dokonce. Nevím, jestli znáte knihovrátek na Martinusu, ale knihovrátek funguje tak, že pokud máte nějaké knihy, které už nebudete číst, tak jim je zašlete vlastně přes zásilkovnu, kde neplatím ani poštovné, jenom nahlásím takový kódík. Oni mi pak nahrají poukázku. Samozřejmě neberou všechny knihy, je potřeba to vyzkoušet, ale já už jsem přes Vánoce jsem totiž dělala takový refresh knihovny, protože přece jenom se mi tady ty knihy hodně nahromadily a nahromadí ještě. Klasika, věčný nákupčí. Takže jsem udělala takový refresh a Martinus mi v tom hodně pomohl. No a samozřejmě, i když jsem se některých z nich zbavila, tak jsem se samozřejmě nějaké koupila nové. No ale tato trilogie, Mount Trilogy, nevím, jestli to je úplně vidět, já si vyndám spíš. To tři knihy. Je to Nemilosrdný král, Vzdorující královna a Království hříchu. Tady ta trilogie, od té všichni, kdo ji četli, tak oni strašně básní. První, kdo mě na ní nalákal, byla Terka z Nafukovací knihovničky, která začala číst první díl, musela rychle druhý, třetí a všechny tři rychle přečetla. Jedná se totiž o erotickou sérii trilogii a mafiánské prostě prostředí, takže ti, kdo mají rádi takovéhle erotické knihy, tak určitě podle mě by vás Meghan March neměla minout. Já jsem na to dost zvědavá a právě jsem, protože jsem si chtěla pořídit popravdě jenom první díl, protože přece jenom ty mafiánské knihy málo kdy mi sednou. Jenomže prostě první díl nejde nikde sehnat, jako jo, já jsem fakt koukala úplně všude a bylo to dost náročné někdy sehnat, takže nakonec jsem teda zvolila takhle box, svůj první box mimochodem, který mám, takže pevně doufám, že se mi budou líbit, protože když to pak třeba četla i Maja z Marie's Journey, tak taky četla všechny tři, i Wendy četla všechny tři, takže jako já doufám, že tomu propadnu a třeba v příštím měsíci se na všechny tři ty knihy prhnu, protože jsou dost tenký, takže si myslím, že to bude dost rychlý. Takže by to mělo být čtivý, mělo by to být dobrý, a mělo by to být erotický a mělo by to být prostě fajn. Je to fajn, je to fajn, je to fajn. Jedu dál, stále s tebou, víme kam cesty vedou. Je to fajn, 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 je to fajn, fajnou. Takže na to se těším. Ke konci roku na Instagram proběhla takový template 12 knih, který by měl člověk přečíst jako za následující rok. Spousta z nás na Instagramu psala, pojďte nám poradit, které bychom měli přečíst. Já jsem nebyla výjimkou a pak jsem vybírala teda spíše knihy, které jsem měla doma. No ale jednu knihu jsem doma neměla, ale zase jsem si říkala, ta sbírá úplně skvělé recenze a vím, že jsem si ji chtěla dlouho přečíst, protože toho autora mám ráda, nebo respektive ty knihy, které jsem od ní už četla, tak se mi líbily. No a jsou to Úzkosti a jejich lidé od Frederika Backmana. Já pevně doufám, že Frederik Backman je jméno, které vám utkví v paměti, když ho slyšíte. Je to člověk, kterému už se dokonce natočil seriál v rámci jeho knižní předlohy Medvědín a druhý díl, myslím si, že navazující potom i Proti vám. Každopádně tady ta kniha mě minula, já jsem četla například Co by můj sen měl vědět o světě, Životní terno je poslední, kterou jsem četla, anebo
Jo. A každé ráno je cesta domů delší a delší, tak to jsem četla. Na každopádně úzkosti a jejich lidé, jako podle mě je to knížka, kterou jste všichni zaregistrovali. Hodně lidí si cení audioknižní podobu. Já jsem sáhla po tady tom paperbacku od hostu, protože já mám ráda paperbacky. A vím, že Frederik mě nesklame, protože píše velmi dobře, velmi čtivě a ty postavy dokáže taky jako dobře rozebrat, což je jedna z věcí, jak jsem zmínila i u té Sally Hemford, tak mně se to prostě líbí, když dokážu do té postavy trošku vniknout. No a tady se sejde prostě jako mazec skupina lidí, kterou zavře nějaký lupič prostě doma a myslím si, že bude postupně otvírat ty stránky těch jednotlivých lidí a docela jsem na to zvědavá. Všichni říkají, že to je vtipná forma, že to bude dobrý, přece jenom Bachmann otevírá vždycky takové ty lidské strasti a neřesti, ale takovou jako zajímavější formou, že vás to nenudí, ale že vás to třeba i pobaví, někdy vás to bolí. Takže Frederik Bachmann, na to já se hodně těším a právě to je jedna z knížek, kterou bych měla si přečíst v rámci toho tempetu těch 12 knih za letošní rok. No a pak jsem byla v knihkupectví knihy Dobrovský jeden den. Já tam vždycky jako někdy jako zabrousím, nápadně. No a šla jsem tam teda samozřejmě, já tam jdu vždycky pro jednu knížku cíleně, ale prostě tak, tak jako jdete a vidíte a vždycky narazíte na něco jiného. No šla jsem tam každopádně cíleně pro jednu knihu, na kterou vím doporučení od Janči, knihomolky Janči, protože Janča mi řekla, že u té knihy brečela a Janča prostě normálně nebrečí. Já jsem teda velká plačka, já nevím, jestli to víte, ale já prostě jsem schopná jako spoustu kapesníků u knih posmrkat, ale když Janča brečela, tak to bude prostě pecka. No a je to ještě ke všemu česká autorka, což já prostě miluji. Já se snažím číst české autory, nejde mi to úplně tak, jak bych určitě chtěla, protože pořád více čtu ty zahraniční, ale jsem na sebe pyšná, že vždycky jako už pár jich dokážu do toho roku prostě jako vměstnat. No každopádně, že to okecáváme. Je to jméno mojí sestry od Barboly Linke. Barbara Linke je docela aktivní autorka na sociálních sítích a tuhle novinku vypustila nedávno do světa a ta knížka sbírá absolutně nádherný recenze. Je to meziválečná literatura, nebo spíš válečná literatura. Absolutně chápu, že já u toho určitě budu brečet, ale musela jsem ji mít a vím, že se na ní hodně těším a vím, že se mi bude určitě líbit. Je to připsané krásně, je to psané hezky, je to takové osudové, životní a to je přesně ten důvod, proč mi nemohla chybět v knihovně. Prostě nemohla. Znáte. No ale když jsem po knížce šla, byla v knihkupectví dost krátce, takže ji ještě neměli zaevidovanou. No a tak já jsem jako chodila, samozřejmě mě odchytl knihkupec, tak říkám jo, že jako hledám tady tu knížku. Tak chudák teda, shodoukonce to byl Tomáš Les, tak chudák ji hledal, no a já tam tak jako brouzdala, že jo. A to je opět to nejhorší, co se může v knihkupectví stát, když brouzdáte a teď nevíte, co s časem, že jo, protože to vždycky špatně dopadne, hlavně pro vaši peněženku. No, narazila jsem tam teda na Adepta, jo. Adept. Terko, co to děláš? To není vůbec knížka pro tebe. No já vím. taky vůbec nevím, kdy se k ní dostanu. Ale zaregistrovala jsem, že bude vycházet další díl. Já jsem osobně si nebyla opět jistá, jestli tady to bude pokračovat, tady ta série. Každopádně bude. A je to polský autor, což u mě vzalo trošku za svý, protože co se týká polských autorů, tak já v poslední době jich docela dost čtu a fakt se mi jejich tvorba líbí. A zase vracím se k Janče, protože Janče tuto knížku četla a strašně se jí líbila. A tak proč ne, no. A hlavně, pojďme si říct, byla tam za 49 korun. To nešlo jí tam nechat. Takže na to jsem docela zvědavá. A docela mě překvapilo, že knížka má různé takové grafické zpracování. Zajímavé, takže jsem na to zvědavá, no. Ale absolutně na to, že mě se k té knížce dostanu, protože to pro mě teďka není priorita a určitě to nebude priorita do té doby, než vyjde druhý díl, který měl být na jaře, tuším, březnu nebo v dubnu, teď popravdě úplně nevím. Je vlastně paradoxem, že já teďka v tom videu vám ukazuju už druhou hostovku, protože já knihy od hostu úplně nekupuju často, ale zase vždycky, když se k ním jako dostanu a pořídím se, tak se mi vždycky strašně líbí. Nevím, proč více od toho nakladatelství nečtu. Myslím si, že bych to měla napravit, protože ty knihy jsou vždycky nádherný. Prostě, protože host vydává opravdu ty skvělé české autory. Petru Dvořákovou, Petru Soukupovou, Alenu Monštajnovou, že jo, to je královna prostě. No a narazila jsem na tuto knížku Čekání na spouč. Jako, pojďme si říct, že první, co mě zaujalo, byla prostě obálka. Ono to možná tak nevypadá, ale ta obálka je jednoduchá a nádherná a tady to je takové vyryté, ale sknoucí červeně a ta prostě, ježiši,
je to prostě, mi se to moc líbilo. Zaujala mě teda na první pohled, takže jsem ji vzala do ruky. Přečetla jsem si anotaci a jedná se tedy o román v rámci 8 příběhů o špatných rozhodnutích a nepochopených nadějích. Takže zase něco životního, něco českého a je to strašně teroučký. A musím říct, že je to asi knížka, na kterou jsem nejvíce z tady těch všech těším. Nevím ani, jak je to možný. Prostě je to tak. A od autorky jsem ještě nic nečetla. Popravdě ani nevím, jestli něco od ní už vyšlo, jestli to není prvotina. Místa ve tmě, vidíte, tak tady ta sbírka pověk mě úplně minula. Každopádně, pokud se mi knížka bude líbit, tak rozhodně se na ní zpětně teda určitě podívám. A vkládám do té knížky docela dost velké naděje, takže doufám, že mě nesklame. Je toho hodně, ale zároveň se mi v lednu docela dost povedlo přečíst dost knih, takže jsem to tak jako vyrovnala. A uvidíme, jak to bude v únoru. V únoru mám zatím přečtené, přečetla jsem zatím svědectví o životě v KLDR od Něny Špitálníkové, je to byla absolutní bomba. Jedna podle mě z nejlepších knih letošního roku, takže o tom si ale povíme přečtenou za únor. Já myslím, že to bylo asi všechno. Mějte se krásně, děkuji, že jste tu se mnou byli, doufám, že vás to aspoň trošku bavilo. Budu ráda za váš odběr, za váš jakýkoliv komentář či like a mějte se krásně a zase někdy. Hele.